Jak vy dovolíte se svým vystoupením rezultátem zde z Brna? Rozhovor s Marinou Špechtovou, která říká, že se jí včerejší vystoupení ve víceboji povedlo lépe než dnes, ale i tak je celkem spokojená, byť to mohlo být lepší, ale hlavně se jí hodně líbilo v Brně, že měla výborné přijetí od diváků a že to bylo příjemné. Další otázka je na to, proč tam bylo tolik chyb, kde byl důvod tohoto, kde byla příčina těchto chyb. Určitě od nepozornosti, říká Marina Špechtová. Nedávala pozor na svoje ruce a potom tam došlo k těm chybám. Další otázka. Příští rok bude v Brně Grand Prix. Myslíte si, že bude Brno dostatečně připraveno nebo už připraveno? A Špechtová říká ano, protože se líbilo v tomhle sále.